Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Rozet s dalším videem z hry The Final Station. Konečně pokračujeme s dalším dílem. Kam to jedeme? Ano, to by mě taky zajímalo, kam jedeme. Kam míříme? Metropolem. Okej, do metropole nějaký. Vždycky chtěl navštívit. Aby se podíval na ochránce. Říkají, že když motor začne, když jeho motor začne, celý svět to uslyší. Doufám, že nebude potřeba. To já taky. I když... nevím, co to je, nevím, k čemu to je. A uvidíme to možná? Nevím, kdo ví. Jasně, že chceš, cože chceme. Jsme osadníci, jsme neustále utlačováni. Každý zatracený den. Nemůžeš dělat tohle, nemůžeš dělat tamhleto. Není to moje chyba, že moje země byla zničena, proměněna v prach. A nejenom moje země. Jistě, pochopil bych, kdyby na nás zautočila jiná země. Jako politická supermocnost. Vydrž kamaráde, já to jenom tady doklikám a se hned sem u tebe. Docela bych ocenil nějaký pivko. No, takže to asi dořekl, já jsem to zrovna neviděl. Do prkínka. Ale jako, fakt už. Jo, počkej, tohle máme rozbitý, sakra, co to je? Zpráva. Tim Lang, online. Time, prosím tě, nějaké zprávy ze severu. Je mi líto, příteli, jsem zaseknutej v metropoli a nikoho nepouští. Nikoho odsud nepouští. Rada stále mlčí. Předstírají, že jsou to problémy se spojením. Jsem si jistý, že už uprchli z města, tým je offline. Okay. Docela by se mi líbilo, kdyby teda změnili výrazně nějak tu barvu otázky, odpovědi. Nebo moji zprávu a jeho zprávu. Jsem chvilku vždycky se tam nějak... nejsem schopen zorientovat. OK, jdeme bojovat zase. Ježišmarja, já už jsem si zvykl z té minulé epizody, že je klid. Mám já náboje? Ty, co jsem koupil? Jo, mám, ono to počítá, jo, ono to počítalo dohromady celkem náboje, i ty, co mám v komoře už. OK. A mám laserový zaměřovač, nice. Počkej, já si musím vzpomenout, jak se bojuje. Včera, v minulém díle jsem nebojoval a předtím, no. Ježišmarja. Já si bojím, tyjo, až jednou otevřu skříňku a tam bude schovaný ten parchant. Vezmeme nějaký, co to je počítač. Červený kód, prosím, odeberte se do krytu okamžitě. Nebo okamžitě se odeberte do krytu. To je zamknutý, OK. Cigarety. Je teda za předpokladu, nebo vzhledem k tomu, že mi ta hra neustále dává jako peníze možnost brát, tak předpokládám, že ještě budu moc je utratit někde třeba, že zastavíme ještě v nějakým obchodě či co. Majku, ještě jsem nevyřešil ten problém s tím školním kuchařem, asi. Potřebujeme více než potřebujeme další měsíc, abychom ho najali. A jestliže ho nebudeme mít, propouštění je naše jediná možnost, cože? OK. Charles. Okay, to umlátíme. Dobrý, zbytečně neplýtvat municí. Já, dobré. Chci říct složitější, ale... Po schodech nahoru je to velmi snadné. Tak. Já můžu vzít tu bednu sebou. Jo, počkej, půjde prohledat. Aha, náboje do brokovnice. Jeden.
Mohl jsem jít dolů? To já můžu zabít toho ptáka, za to je achievement. Yes. Yes, you can. Achievement, yes, you can. Okay. To jsem chtěl, jsem se právě koukal na achievementy, co tady všechno za achievementy, jestli jsou skrytý nebo ne. Občas v těch hrách, kde je silný příběh, jsou achievementy skrytý. A... neodhalí se vám, dokud je nezískáte. Tady právě některý jsou skrytý, některý ne. Wow, to dopadlo trošku líp, než jsem, myslel, že to dopadne. Oh, ale furt nechápu, k čemu vám ten střelný prach a ty hadry a tohle, teď přece to je jak kraftící materiál, ne? To musím někde z toho něco kraftit do prčic, aniže ta hra mi to nenabízí. Já nevím, jestli se to odemkne, nebo... Jestli se to časem odemkne, anebo... něco zase... Jo, jako s tím medkitem, já můžu použít medkit, no to je kvéčko. Tady jsem si to nevšiml, tady use medkit, kvé. Já jsem si to nevšiml, no, co? A... co to je tohle z toho? Rubik, fake music, mixtape, okay. Oh, to je nějaký nahrávací studio. Či co? A? Okay. To mě snad nezraní přes to patro, ok. Tady něco je. Mary, nejsem jenom prodejcem desek. Mám v životě také další věci, ale je to těžké vysvětlit. Nemůžu ti teď všechno ještě říct. PS, pošli víc fotek, Mark. Jako fotek, jako nahatých fotek. A co tady, tohle je ta deska, clipping, 12, ok, ne. Nevím, co to má znamenat. Jdeme dál. Ok, to nebudeme střílet zbytečně, že jo? Nějaký náboje by to chtělo. Už. Taky najít. Protože... no, výborně. Dva, aspoň dva. Protože nemáme. Kudy tudy? Au. Tak, ty zabijeme židlí a záchodem. Já myslím, že to nejde to projít, ono to jde projít, ok. Židle a záchod, použity krásně, tady vezmeme nějaký harpádí tuška. Budeme jako John Wick. Zabijeme někoho tuškou. Ha, většinou to píšeš zamknuto, a tady to nenapsalo nic. Problém, že já nemůžu... já tohle musím sejmout. OK, nebo se trefit možná do hlavy. Doktore, že? Budeme muset vylézt, co se dá dělat. Pic kozu do vazu. Tak. Umlátíme, zatím teda úplně extrémně jednoduché. To je škola. To je škola, tady máme židle. Učebna, tady co tohle to. Dennis Morgan, znám také jako kovář, narozen ve Winstonu. A po tragické smrti svých rodičů byl umístěn v místním siročinci ve velmi raném věku. Když byl náctiletý, utíkal z něho, nebo utekl z něho a byl na útěku po téměř 26 let. Během svého neobvyklého života změnil nebo procestoval mnoho měst a byl pod mnoha falešnými jmény. V těchto dnech je znám jako hlavní inženýr projektu Guardian.
Wow. OK. B minus. Zpráva postrádá detaily. Já to psal nějaký študák a měli dělat nějaký. OK. Dobrý. Takže hlavní inženýr projektu Guardian je z děcáků, no ze sirotčince teda spíš, a utíkal, utekl z něj a byl neznámo kde, stěhoval se mnohokrát a tak dále, a tak dále. Wow. To je umělecká učebna. To je určitě barva tady všude. To je samozřejmě všude barva, že tady malovali nějaký obrazy. A je... Panáčku. Tady nic není, bláho. Počkej, ještě jedny dveře vlastně jsem tam. Ne, ty byly zamknutý. Byly zamknutý. Byly to tyhle dveře, nebo to byly jiný dveře? Byly to tyhle dveře, okej. Já jenom pravdě jsou tu. Jestli to nebyly náhodou dveře v jiným baránku, jestli jsem se nespletl. Tak, a možná z téhle strany to půjde? Ne, tady mi to píše locked, tam mi to nepsalo locked, to je zajímavé. Co to je? Petre, podívej se, myslím, že to přeháníš, celé město nemůže být součástí konspirace. A přemýšlej o tom, kdo by mohl potřebovat obyčejného školního kuchaře jako si ty, Janine. Janine, ty jsi pěkná, teda, víš co. Peter je schopný kuchař. To, že bude vařit ve škole, ještě neznamená, že neumí vařit. A nezapomeň dát klíč zaměstnanců v kuchyni předtím, než odejdeš. Je to on, tady druhá zpráva. To je ono. Tohle ten klíč, OK. A tam už nemůžu. Výborně. Tak to je ten klíč, který jsme našli. Tady k tomuhle, zřejmě, že? Ano, to je kuchyně. A tady se jde dolů. Tady máme tohle. Brýle, nebo skleničky, kdo ví. A lžíce. Ale pravděpodobně skleničky, když je to kuchyně. To je výtah. Oh, nice. Taky náboje. Náboje i dobrokovnice, pouta. Tak, tady máme co? Co je tohle? Nějaký ústřižek. Půjdu se prohrabávat pod tento dům zítra. Ještě toho zbývá hodně. A myslím si, že udělám wiretap, to jako dráty, jako vedení. No, maximálně v úterý. OK. Tady kopal něco. Někdo něco kopal. Toho posledního jsem nemusel dostřílet, nebo toho předposledního, toho rychlého posledního jsem nemusel dostřílet. Stačí. Ono stačí, na ty rychlý stačí 3 náboje a tím a pěstí ho dorazíte. Si říkám, tak jakože... Tu jednu pěst stíhnete rád, než oni vás zmasakrujou nějak. Uzavřeno. Wow, co je tohle? Podivná věc nějaká. Shelter, to je kryt. Status krytu uzavřen. Civilové 0. Vojáci 0. Neidentifikované objekty 1214. To jsou... Oh no, ty 12, 14 těch temných, těch, oh. Fuj. To mi teďka připomnělo, jsem četl o, nebo bylo nějaký video, nebo článek, nebo něco, nebo někde na internetu fotka, o bombardování Drážďan, že jak to tam spojenci bombardovali zápalnýma bombama. Tak když se lidi v Drážďanech Němci šli schovat do krytu, tak jeden kryt byl zasažen a pak našli ne úplně hezký pohled. Ten kryt se stal v podstatě pecí. Ono pak to ještě využila německá propaganda, že jo, Goebbels to trošku přibarvil, když, co jsem povídat, nemusel se extra snažit.
zápalné bomby v dřevě, v takovém starém městě, kde spousta budov nebo spousta částí ještě ze dřeva. Je to, to je... Co to je za dveře tohle? To je jak, jak ruská, jak se to jmenuje, ta matrioška nebo ty panenky, jak furt otevíjí, to měla babička, si pamatuju, jsem si vždycky hrál jako malej. Otevíral, dával... Oh! Poslední bomba. Ale to nevypadá jako ten kanistr. Nebo jo? Ne, to je menší než ten kanistr. Kanistr byl větší. Mimochodem, já můžu tady, tady je to, tady je sud. Amando, poslal jsem Jonase do základny A1 na metropolitním předměstí. Doufám, že ho naučí nějaké dobré způsoby. PS, odstraň grafity. Jo, já jsem si myslel, že mi to trošku zraní. Možná jsem to měl jenom položit a... Záleží, jak moc jsme blízko konce už tady v téhle základně, protože se mi nechce využívat lékárničku. Raketa je připravena k odpalu. Vyčkejte rozkazů. Rozkaz, rozkaz. Roger, roger. Šachta nahoru. Tady máme něco. Oh no. Číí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 í
přepis, pondělí, přepis, úterý, přepis. Jsi si jistý, že teď je čas na tohle všechno? Ano, jasně, když ne teď, tak kdy? Chtěl bych ještě minutku počkat. Už jsme čekali dost dlouho. Je tohle ten 30. autobus? Dobrá, tak pojďme rychle. OK. Klíč. OK, kód. Klíč dokonce. A kód. 4565. 4565. Výborně. Tady odemkneme tohle. A jdeme. Zvládli jsme to bez lékárničky. Počkej, tady tenhle ten svítil? Nesvítil? Nesvítil. OK, výborně. 4565. Tam to máme napsané. 4565. Noise. Let's go, sir. Jaký achievement za to? Zase bez lékárničky? Já jsem to zvládl? Já to zvládám vždycky bez lékárničky. Vtipný, jak když nevíte. Když vlastně nevíte, že jde ta lékárnička použít, tak ji nepoužíváte. Ale jakmile zjistíte, že to jde použít, tak ji začnete používat, že jo? Pěkný resort. Mám rád takovýhle místa. Takovýhle místa byly i ve městě. Nepojedou s náma? To je blbý. Je to tady s tebou... Je to tady s tebou... nuda. přestaň běhat. Něco tam bylo. Nevím, co běhat. Kam běhat. Co chceš? Už se nechceš bavit? Okay. Vždycky, když odběhnu, tak on se chce bavit. Jak mu přiběhnu, tak ne. Že ti jednu fláknu. Co mi dá? 120 peněz a jeden nějaký chlast Alan Yates. Dobrá, jinak tady není nic co dělat teďka. OK, musíme čekat. Udržovat tady rovnováhu. Čekal jsem, že tyhle nesmysly budou taková jako větší challenge. A je to spíš taková mechanika, abyste měli jako co dělat v tom. To není vyloženě jako... hráli jsme podobnou hru, to se jmenovalo Far. Jste měli takové jako takovou mašinu, co bylo, a tím jste jeli a on tam vznikl, museli jste doplňovat nějakou vodu a hasit požár a přikládat do kotle a jezdit z patra do patra a byl taky jako náročnější. A mechanika byla podobná. Jako tady tohle z toho, prostě nějaký systémy, který musíte udržovat v rovnováze. A tam to vyloženě bylo taky jako náročnější, těžší. Tady, tam jsou ty kapsle, ne? Tohle to je ta kapsle. To je ta kapsle. A město nějaký. Tady je to spíš takový jako doplněk.
Možná, kdyby to tady nebylo, tak se asi ani nic nestane? Říkám si. No, ta hra se samozřejmě hlavně zaměřuje na tu soubojovou část a na tu příběhovou část. Já už mám jenom 6 nábojů do pistole. Musím říct, jako vizuál, audio je udělaný dobře. Ten dash třeba, to je fajn, i když jako co je na tom těžkýho, asi stáhnete z internetu nějakých takových těch, jak se říká, stock audio tracků a přilípnete to k tomu. Ale je to takový detail, že tady přidávají i nějaký počasí, déšť a tak dále. Mohl bys si možná vzít den volno, řekni svému šéfovi, že máme výročí. Nemůžu. Odešel dnes dříve, má důležitou práci na molu, říkal. Poslední dobou tam byl často. Okay. Fláká se. Jo, i to prostředí taky jiný. Zajímavé. Co je tohle? Wej, počkej, co je tohle? Tady se hejbe, ne? Joe je to hotový, všechno funguje, rada mě musí nechat pracovat na ochránci. Můžeš mít můj dům, prodej ho, jestli chceš, jdu do metropole. To je ochránce? To bude chtít brokovníci spíš na ochránce. Holy shit. Dávám ti všechny delta vodiče, které mám. Nevím, na čem pracuješ, ale hodně štěstí. Ingmund Electron Appliance Store, to je jako obchod s nějakýma spotřebičema. Metropolitní první kruh. Wow. Japonština všude tady. Jsme v Japonsku nebo to jo? Kde jsme se to objevili? A ten idiot, kterýmu jsme pronajali pokoj nahoře, nám ukradl 2 knížky. Jdu na policii. Tohle mu jen tak neprojde. Byl možná ten idiot? Au, tady je něco nalepeného. Znovu stejné sny. Moje zastávka je Ristol. Já myslím, že my sledujeme toho jednoho týpka, který furt jede jako někam, že něco do toho kanionu nebo co. Příští zastávka je Ristol. Slyšel jsem o starém muži, který tam žije, který svědkovi první návštěvy. Jestliže si s ním můžu sejít, jsem si jistý, že mě bude vést, že mi povede X. No počkej, tak to jdeme spíš jako zpětně ho sledujeme, než jako, že bychom ho následovali tam, kam šel. Spíš sledujeme pomalu, jak kdyby odkud šel. No, to mělo být spíš na tam toho. Ach, tak jak s tebou teďka, kamaráde? Budu se vystřelit stejně. No,
co se dá dělat. OK. Je vtipný, že to je takový malý jako pixelový plošinovce, mají docela i fyzikální nějaký model jednoduchý. To je docela zajímavý, to se mi líbí. Co je tohle z toho? Řekni někomu, že mu nepůjčím svůj vůz, mám jenom jeden a pěkně jsem se nadřel, aby ho získal. To v Ristolu nejsou žádný taxíky nebo co? Jaký bordel jsme našli, ok. Tak, 11 nábojů. Plus to, co máme ve zbrani teda. Boom. Boom. Hezké. Zásah, co je tady? Tady není nic. Taková zbytečná místnost. Co je tohle? Marta. Potřebuji počkat další hodinu. Mám důležitou záležitost nebo práci ve skladišti. Ok, co mám to? Pistole. Oh, počkej, řetízek Guardian Keychain. Keychain, to je důležitý nebo to není důležitý? Asi není důležitý. To jsme už možná našli, ne? Já si vezmu záchod, protože když mi to ta hra nabízí, tak nejspíš to bude důležité. Ano, raz, dva, tři, plác ho, čtyři, tak. Výborně, to jsme udělali relativně ideálně, možná to jde ještě líp, ale... Oh, hello, pane s mačetou. Zabil jsi je? Ne, dva nebo tři se dostali nahoru. My jsme to mohli udělat líp, protože my jsme jeli po schodech nahoru do prčic. Dobře, budu čekat ve vlaku. Jo, my jsme mohli jít tady po schodech a zmlátit je a nevystřelit ani jednou do prčic. Vždycky si říkám, jo, teď jsi to zvládl dobře, ty vole, teď to budou komentáře, ty jsi to dobře zvládl, ty jo. A jo, ne. Au! To jsem to zvládl dobře. Jo, to je už cesta zpátky, ok, tak půjdeme ještě tady k tomu dětkovi. Boom, jasně, 2676, Vincent Green. Přednosta stanice. No jo, Vincente, smůla. Nemůžeme si zaboxovat? Už jsem přemýšlel, jestli má smysl jít spíš nahoru. Všude mi to dává výlezy nahoru z nějakého důvodu. Prázdné. OK. To nebylo ideální. To nebylo vůbec ideální. Tak, dobrá. Tak jsme trošku vystříleli zbytečně asi, než jsme museli. Krysa, ta je dobrá, tu nemusíme zabíjet nejspíš. Olala, ten by měl být rychlejší, ten Yoda. Hej, ten hořící. Do prčic. Ten laser tam ukazoval, to není fér. By prodali nějaký šmejdský laser, hele. Vedle. No, tady ho nezasáhnu. Ne, zpátky běž. Běž si zpátky tam za nima. No, běž, hezky, běž. Tady nikdo není. Žádný přeživší strojvůdce tu není. Vůbec nikdo tu není. Teoreticky možná můžu obejít. Kam to vede tohle z toho? Oh, wow. Jsi jistý, že to tam je bezpečný? Můžeš mi to zajistit? Nebo zaručit? Dobrá. OK. Náboj do pistole, výborně. Tak jo. Dneska bude další epizoda oproti těm předchozím. Blup. A blup. A tenhle jako nic, nebo co? Do prčic.
Pojď sem nahoru. Au. Dobrá. Šmara. To je možná zbytečný to tady procházet, ne? Nemůžu to projít jako... Ah, to je zrada, ty vole, můžu, okej. Ten ohnivej musí být rychlejší, ne přece? Okej, fuck, to jsem myslel, že budu rychlejší, dobře. Nebudu se léčit, radši vole, načtu checkpoint. Nebudu, ale budu. Wow. Kudy jdeme nahoru? OK, tak to bylo, tenhle závěr byl úplně zbytečný teda. No nebyl vlastně, já jsem se nemohl dostat pryč, že jo. Co ty jsi zač tohle z toho? To vypadá jak nějaký. To tady vyráběl ten stroj nějaký, že jo, a taky to vypadá pomalu nějaký, jak kdyby to byl nějaký hypermoderní kombajn nebo něco, ne? Nějaký stroj, který pracuje na poli, nebo nějaká farmářská pomůcka. Nevím, jak napadlo, ale to spíš to bude nějakého inženýra, který tady na tom makal. Hele, 2676, co? 2676. Cool. Jedeme, razíme do další epizody. Pro dnešek je to všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.